na svět krásný zve, krok mi blíž. Na cestu dej se s námi hned pod Jižní kříž. A už letí se kontroly, uplývá po vodě, letecké úkoly, zvládneme pohoď. Kávy? Pepa? Halíř? Vína a praštěný látínek. Den zdá se chvilkou pouhou. Pod krásnou oblohou. Sluný jak ráj, kraj tě zdraví. Co chceš, to máš, zázrak pravý. Tak co ti chybí? Zdarma máš ryby. Svěží duch nás neopouští, tak se rádi projdem pouští. Kdo se spálil jemu prima, když tak jako tuletí má. Hodí se ti jako v ráji políbezné Himaláji. Kdo se přesto zimou třese na ostrůvcích, ohřeje se. Se bourák. Ačko hotel. Ať se hlásí, kdo víc by chtěl.